měsíci je zřejmé, že to, co původně centrální banka oznámila, tudíž, že bude cílovat kurz koruny na úrovni 27 korun za euro, tak to vůbec neznamená, že ten kurz by byl fixní na této úrovni a právě až postupem času se ukázalo, že centrální banka bude bránit posílení koruny pod tuto úroveň, ale nad touto úrovní i podle potom prohlášení centrálních bankéřů se kurz bude pohybovat jaksi tržně bez omezení. To je opravdu nový stav, nová informace pro hráče na tom trhu. Řekl bych, že ten mezibankovní trh se tomu relativně rychle přizpůsobil, nicméně zejména na straně korporátních klientů vidím takový obezřetnější přístup. Mimo jiné to souvisí samozřejmě i s blížícím se koncem roku a ta nejistota vede jaksi k preferenci odkládat rozhodování o zajišťování a tak dále do nového roku. Co i v této souvislosti čekáte od vedení České národní banky tento týden? Bude se držet, abych řekl lidově, při zdi, anebo můžeme čekat něco zajímavého, nějaké agresivní kroky? Určitě bych nečekal nic zásadního. Téměř bych nečekal vůbec nic. I nadále bude platit, že jaksi to, podle čeho se budou centrální bankéři rozhodovat, tak bude vývoj očekávané inflace, inflačních očekávání. Bylo jasně řečeno na tom posledním zasedání, že ty změny v tom cílovaném kurzu zmiňovaných 27 korun za euro budou vzácné, pokud k nim vůbec dojde. A opravdu po 6 týdnech ta doba na přehodnocení cíle rozhodně nenastala, čili nečekám žádný krok od centrální banky. A na závěr ještě velmi stručně ke koruně. Zeptám se obou, Jana Vymělka a Pavla Mertlíka, co čekají do konce roku. Jana Vymělku, nejdřív na vás. Osobně se domnívám, že spíše uvidíme tlaky na oslabení koruny. Stále se nacházíme jaksi v období, kdy se postupně formují očekávání na to, jak dopadne lednová inflace. Ona bude zveřejněna až na počátku února, nicméně do té doby se domnívám, že neustále trh se bude bát toho, jestli ta lednová inflace opravdu skončí s tím mínusovým znamenkem, jak jsme se báli před intervencí, či nikoliv. A od toho se domnívám, se bude kurz koruny odvíjet. Pavle Mertlíku, poprosím jednou větou, pokud možno. Tak možná stojí za zmínku, že zejména v mezivánočním týdnu je na trhu vůbec nejnižší likvidita z celého roku. A v minulosti to někdy vedlo ke stavům, kdy se kurz docela zajímavě vyvíjel skokově nahoru dolů, protože malými penězmi je ho možné ovlivnit. Takže na to je také třeba, aby byli investoři a ostatní subjekty pohybující se na trhu připraveni.